věci. Mateřská láska nepotřebuje tolik spánku jako jiné druhy. Mateřská láska se ani v nejmenším nestará o to, jak vypadáte. Myslí si, že rozhodně vypadáte krásně. Zarecitovala verše našim maminkám a tím uvedla naši akademii, kterou každoročně o 2. květnové neděli pořádáme k svátku matek. sněhovou nadílku, tak pojďme se na něj podívat, co chce právě udělat. Zase vyznamenal, no co se dá dělat, je už starší senior, musí mu tedy jeho lenošení prominout. I když mu síly a lenost dovolí, dokáže lidem udělat velkou radost, či laskavost. Co je toto za rakot? A ne, kdo se to sem valí? To přichází Martiška.
dal jednoho ženicha a Marfušce, no, jeden jí bude stačit. Co by dával, Marfuši jedné? Dětku, ty hubony vymáchaná, mlčíš? Tak tohle je ten vysoký strom, pod který Naska dostala zlaťáky. Tak tady polož košík s jídlem a upaluj. Už? A já chci jen za toho ženicha. Marfuško, tady si pěkně sedni a až dostaneš zlato s konským střežením, tak mi tady zavolej na mobil. Tak A jak babička si přála a jak také rozkázala, děček Marfušku do lesa vzal a pod nejvyšším smrkem ji tam zanechal. Pohádky však konec není. Posečkejte chvíli. Za okamžik zříme, jaké loupežnice byly. Baťohu! Bylo jídlo 2000. Stříbrné, holé. Prodám. V Moskvě. Za milion. Každý. Loupežníci chtěli okrást mě. Ale nakonec jsem já okradl je. Teď už ale nečekejme, za Marfuškou pospíchejme. Tak co tu tady máme? Čipsy, kolu, několik věčných sáčků. Fuj, dětku, to jsem se lekla, co tady chceš? Jedí teplo, děvče? Blázníš,
prosíš, budeš mít, co chceš. Bude to pro tebe překvapení. No, Tak si tady sedni, zavři oči a čekej. no dělej. Já ti dám koně, já ti dám ženika. Tancuje a upaluj. A v chalupě pozdravuj. Mami, já už jedu. Tříd naší školy. Všichni soutěžící prošli náročně. Jábina Offsideová. Její manžel Ondřej Soustruh. A známý producent Milan Herbář. Nezbývá, než představit naši šťastné soutěžící, kteří splnili náročná kritéria vyřazovacích kol. Představí se vám celkem 8 finalistů ve 3 vstupech. V prvním vstupu uvidíte a uslyšíte Jakuba Smrčka a Kamila Jandu. Soutěž právě začíná. Ztroskotal parní v hlubině, jenom 3 malé citronky zůstaly na hladině. Je rybaroba, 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 čuču, rybaroba, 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 čuču, rybaroba, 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 čuču, zůstaly na hladině. Jeden z nich povídá, přátelé, netvářte se tak kyselé, vždyť je to přeci veselé, že nám patří moře celé. Rybaroba, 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 čuču, rybaroba, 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 čuču, rybaroba, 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 čuču, že nám patří moře celé. Člověče, vy jste to vzal hodně z ostra. Laťku jste nasadil sice vysoko, ale kdejaké nemeho by ji přeskočilo. Senzační, já jsem si říkala, když jste začal zpívat, takový hezký kluk, jenom ať nepokrhá, ať nešišlá. No, ke stropu jsem neodletěl, ale trošku mě to nadzvedlo. Podle mého názoru byste se superstar mohl stát. A jedině tehdy, kdybyste byl jediným účastníkem této soutěže.
Vy jste to vzal taky hodně z ostra. Až se mi z toho zarosly brýle a lisina. Jste sympatický kluk a jsem přesvědčená, že když zpíváte třeba na Mladém Horňácku, tak všechny holky padnou na zadek. Trošku jsem se zamyslel, takže jsem moc nedával pozor. Ale jak tak poslouchám kolegy, tak jste určitě zaujal. Takže já si myslím, že chválí bylo dost, tak si vem ty svoje vidle a lopaty a už radši běž. Popřejme jí pevné nervy a jistý hlas. Do práce nestávám, služeb nemiluju, syn asi nepíchám, budoucnost nemaluju, po ránu nesnídám, složenky vyhazuju, milenky nestřídám, slzy si zakazuju, špatně se oblékám, noviny nekupuju, něco si namlouvám, něčem si důvěřuju, moc dlouho vybírám, těžko se rozhoduju, a když se do toho dám, ničeho nelituju, a ty mi to vyčítáš a já se vůbec nebráním, a ty se na mě podíváš a já vím, že v podstatě jsi na tom stejně jako já. Člověče, škoda, že to nebylo s doprovodem. Teď nevím, jestli je to pro vás štěstí nebo smůla. Jste sice zatím malý vzrůstem, ale mám tušení, že ve vás dříme velký talent. Mně se ten text celkem líbí a dokážu se s ním ztotožnit. Nechce se mě vstávat, nesnídám a včera jsem vyhodil složenku s poplatkem za psa, takže máte moje sympatie. Naopak já, když slyším takovýto text, tak se mě otevírá kudla v kapse. Žádná divná, věc to není.
Ale ty pohybové kreace byly obří. Mimořádný zážitek, to bylo opravdu ze života. Když zpíváte, tak praská omítka a padá lašení, tady vedle na velické Saska aréně. No, ten váš trpasličí svatební kostým je fakt úžasný. Na ten nachytáte nejméně 7 sněhurek. Vy opravdu nemusíte nahrávat CD. Stačí, když si ráno otevřete okno a všetci vás uslyší já. Člověče, to se bude holkám líbit. Kdyby vám to tady dneska nevyšlo, tak to můžete zkusit třeba v Javorníku, až budou hledat Superstar. Celkem dobré, určitě máte na rozdíl od Jožího Ráže fajn povahu. No, nějaký zárodek skvělého zpěváka tam přece jenom je a třeba by se s ním dalo něco dělat. A nebo taky ne. Váš výkon bych srovnal s našimi hokejisty. Začátek výborný, ale do čtvrtfinále se už tak moc nevyvedlo.
a žádnej kreslej srdce rváč a žádnou scény zoufalý, co tě povalí. Nechci řvát, jen dusa, ty to má, to si fakt, lásku nechám, na to má. To se snad ne já, asi já, že je láska krásnej cit, láska podá jako nůž, tak ač stále už chci mít klid, si běž vzpomíná na tvý řeči promlaný, ty si těžkej pohodáš a já breším si do vany. Ty nemáš a neslyšíš, že spadla noc a uplatíš, co tvý řeči úžasný, jak to bylo překrásný, tak už běž a nech mě bej, srdce v háji zastupej, co jsem nechtěla, to mám, spí si sám, nechci řvát, jak dusa, ty to má, to si fakt, lásku nechám, na to mám. Kdo to řekl, snad ne já, asi já, že je láska krásnej cit, láska podá jako nůž, tak ač stále už chci mít klid, to si běž vzpomíná na tvý řeči promlaný, ty si těžkej pohodáš a já brečím si do vany. Žádnej křik a žádnej pláč, nevím toho, aby jsme ještě vyčítal, že byl jsi svobodou. Tak žádnej křik a žádnej pláč, žádný nesmění. Když budu sám potom zaklakat, tak se nic nezmění. Já mám jen teď žádný vlak, co je jasně jak nákladák, i když je to pochmurný, ty se tu dokurny, neskončím jako pes, na hodně sám SMS, můžeš láskou klidně spát, chci mě, když mě už nemáš rád, kdo to řekl, snad ne já, že je láska krásnej cit, láska podá jako nůž, tak ač stále už chci mít klid, neskončím jako pes, na hodně sám SMS, můžeš láskou klidně spát, chci mě, když mě už nemáš rád. Jsou tady poslední 3 soutěžící, tentokrát děvčata. Míša Baladová, Staňka Kudlová a Anežka Lundová. Soutěž o velickou superstar právě vrcholí. Projděte dům do všech koutů, najdete stíny stín. Tvá křídla tu nejsou, bylo to málem, a nejsou, kudy jen ploudí, a kde jsou hnízdo je prázdné, tichý klid. Kdo viděl dívku něžnou, jít ráno k náměstí, šla vrátit výhru zamknout bránu ke štěstí. Ta věc se zdála běžnou a teď se hříchem zdá. Projděte dům do všech koutů, najdete stín, jen stín. Dvěma křídla tu nejsou, bylo tu málem, a nejsou, kudy jen ploudím, a kde jsou, hnízdo je prázdné, tichý klid. Člověče, Baladová, vy jste fakt skvělá. Akorát ten projev byl trochu baladický. Vy stojíte jako sošné trdlo a zpíváte to strašně dobře.
No, dvě malá křídla tu sice nejsou, ale za to je tu perfektní zpěvačka. Až vydáte první CD, tak si ty křídla můžete jít koupit třeba do Hypernovy. Děkuju. Kdyby tady v sále seděla Helena Vondráčková, tak ta by určitě prskala závěstí. Člověče, vy se mně líbíte. Tady ve svých materiálech píšete, že se učíte německy, ale ta angličtina nebyla špatná. Mně se to taky líbilo, i když jsem tomu textu vůbec nerozuměla. To bude asi tím, že neumím anglicky. No, vy jste nějaká muzikální rodina. Po vzoru Kelly Family byste mohli založit rodinnou kapelu, která by se mohla třeba jmenovat Kudla Nudla. No a na závěr, já radši neříkám, já jen spokojně mlčím. Oči
doufám, že půjdete opravdu dál, protože vy na to fakt máte. No, vaše základní chyba je v tom, že na vás žádnou chybu nevidím ani neslyším. Takže já bych vám přál, aby vás pouštěli v obecním rozhlase. Třeba když budou prodávat kulice nebo broileráka. Které můžete posílat vždy a v ten okamžik a tomu účinkujícímu, který právě před vás přestoupí. SMS zprávě musíte uvést celé jméno a příjmení účinkujícího, jeho trvalé bydliště, jméno matky za svobodná a velikost pravé boty. SMS zprávy zasílejte na telefonní číslo 602 123 456 789 12 34 56 78 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Takže můžeme začít. Jako první posílejte své SMS zprávy v předepsaném tvaru Jakubu Smrčkovi. Ano, Jakub Smrček dostal 4 SMSky. Dál Kamilu Jandovi. Tak už 4. Já 1. Tak 4. Špatný signál. Dál Martinu Kudlovi. A zase 4. Dál Ondřej Pavlincovi. Davidu Hrbáčovi. Míše Valenové. Staňci Kudlové. Dvě SMSky. A Anešce Lundové. A je rozhodnuto. Pane notáři, ukažte. Velickou superstar se stává Míša Baladová. Vítěz má právo natočit CD s vokálně instrumentální skupinou Kudla Nudla, pokud jí ovšem sourozenci Kudlovi záleží.
Jiřímu Pšurnému. Samotný závěr bude v rytmu kántu. Z žáky 8. a 9. tříd závěrečné vystoupení nacvičila paní učitelka Mikésková.